Český sprint bude mít ve finále dvoustovky tady bude dvojnásobné zastoupení, protože kromě Tomáše Němejce postoupili Daniel Jiraška. Tak jaký to byl běh dnes? No jako byl jsem docela vyděšený. Doteďka jsem čekal, že to nevyjde, pak také vyděšený jsem nebyl. Ale jakož to fakt vyšlo, že jsem spokojený. Já doufám, že ve finále to poběží ještě rychlejší. Vy jste včera běžel kousíček za osobákem, dneska to bylo něco pomalejší, jak byste třeba pocitově srovnal ty dva běhy? No nevím, jako běžel jsem na stejno, bylo to tak stejný, ale možná něco podcenil vítr, možná malinká únava ze včerejška, nevím, těžko říct. Budete mít zítra nabitý program, máte tam rozběh štafety k tomu dvoustovku finále, doufejme, že i finále štafety. S tu štafetou máte na co navazovat, vy jste oni byli ve finále mistrovství světa juniorů. Tak jaké jsou ty ambice štafetové? Tak jako určitě konkurence tady je, ale tak ty se určitě nelekneme. Kluci mají naběháno. A doufám, že se do toho finále dostaneme a obhájíme nějaké dobré místo. Tak budeme držet pěstí a děkujeme za rozhovor. Díky.